Ale ty mají času dost. Jo, tak tak sedmičku. Domine chvíli. Jak to začíná? Sedmičku. Co teda hned sedmičku? Sedmičku. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Já se nechytám. To se nechytej, co s námi nikdy chytala na mě poslední. Taky vyvady, ne? Vyvady, jo. Solo. Děkujeme. Bravo. Ne, promiň, já jsem